Srimad Bhagavatam, 5th Canto, Chapter 20, The Structure of the Universe, Text number 1. Srimad Bhagavatam, zpěv 5. kapitola 20. Studium vesmírné struktury, sloka číslo 1. Goswami said, "Hereafter I shall describe the dimensions, characteristics, and forms of the 6 islands, beginning with the island of Plaksha." Velký mudrc Šukadeva Goswami pravil, následně popíši rozměry, charakteristiky a podoby 6 ostrovů, počínaje ostrovem Plaksha. So I'll read a little bit of the summary of the chapter. Takže tato kapitola podává popis různých ostrovů, počínaje Plaksha dvípem a oceánů, které je obklopují. Popisuje i umístění a rozměry hory zvané Lokáloka. Ostrov Plakšadvíp, jenž je 2krát tak široký jako Jambudvíp, obklopuje oceán šťávy z cukrové třtiny. Vládcem tohoto ostrova je Idhmadžihva, jeden ze synů Maharáže Priyavraty. Okay. Yeah. And one more sentence. The island. Ostrov je rozdělen na 7 oblastí a v každé z nich je jedna hora a jedna velká řeka. Oh, there's no purport. So we'll read text 2. As Sumeru mountain is surrounded by Jambudvip, Jambudvip is also surrounded by an ocean of salt water. The breadth of Jambudvip is 100,000 yojanas, 800,000 miles, and the breadth of the saltwater ocean is the same. Podobně jako je hora Sumeru obklopena Jambudvípem, je i Jambudvíp obklopen oceánem slané vody. Šířka Jambudvípu je 100 000 jožanů, čili 1 280 000 kilometrů, a stejně široký je i oceán slané vody. As a moat around a fort is sometimes surrounded by a garden-like forest, the saltwater ocean surrounding Jambudvip is itself surrounded by Plakshadvip. Tak jako je vodní příkop okolo pevnosti někdy obklopen lesem podobným zahradě, je slaný oceán obklopující Jambudvíp obklopen Plakshadvípem. The breadth of Plakshadvip is twice that of the saltwater ocean, in other words 200,000 yojanas, 1,600,000 miles. Šířka Plakshadvípu je dvojnásobkem šířky slaného oceánu, tedy 200 000 yojanů, 2,560,000 kilometrů. On Plakshadvip there is a tree shining like gold and as tall as the Jambu tree on the Jambudvip. Na Plakshadvípu roste strom, který září jako zlato a je stejně vysoký jako strom Jambu na Jambudvípu. At its root is a fire with 7 flames. It is because this tree is a Plaksha tree that the island is called Plakshadvip. U jeho kořene hoří oheň se 7 plameny, jelikož se jedná o strom Plaksha, ostrov se nazývá Plakshadvíp. Plakshadvip was governed by Idmadjiva, one of the sons of Maharaj Priyavrata. He endowed the 7 islands with the names of his 7 sons, divided the islands among the sons, and then retired from active life to engage in the devotional service of the Lord. Plakshadvípu vládl Idhmadžihva, jeden ze synů Maharáže Priyavraty, který dal 7 ostrovům jména svých 7 synů. Poté je mezi tyto syny rozdělil a zanechal aktivního života, aby se věnoval oddané službě Pánu. Text number 3 and 4. The 7 islands, Varshas, are named according to the names of those 7 sons, Shiva, Yavasa, Subhadra, Shanta, Kshema, Amrita and Abhaya. 7 ostrovů Varš je pojmenováno podle těchto 7 synů. Shivy, Javasy, Subhadry, Shanty, Kshemy, Amrity a Abhayi. In those 7 tracts of land there are 7 mountains and 7 rivers. The mountains are named Manikuta, Vajrakuta, Indrasena, Jyotishman, Suparna, Hiranyashtiva, and Meghamala, and the rivers are named Aruna, Nrimna, Angirasi, Savitri, Suptabhata, Ritambhara, and Satyambhara. Na těchto 7 územích je 7 hor a 7 řek. Hory se jmenují Manikuta, Vajrakuta, Indrasena, Jyotishman, Suparna, Hiranyashtiva a Meghamala a řeky se jmenují Aruna, Nrimna, Angirasi, Savitri, Suprabhata, Ritambhara a Satyambhara.
one can immediately be free from material contamination by touching or bathing in those rivers, and the four castes of people who live in Plakshadvip, the Hangsas, Patangas, Urdvayanas, and Satyangas, purify themselves in that way. Koupeli v těchto řekách či pouhým dotekem jejich vody se lze okamžitě zbavit hmotného znečištění a 4 třídy lidí žijící na Plakshadvipu, Hamsové, Patangové, Urdvayanové a Satyangové, se tímto způsobem očišťují. The inhabitants of Plakshadvip live for 1,000 years. They are beautiful like the demigods, and they also beget children like the demigods. By completely performing the ritualistic ceremonies mentioned in the Vedas, and by worshipping the Supreme Personality of Godhead as represented by the Sun God, they attain the sun, which is a heavenly planet. Obyvatelé Plakshadvipu žijí 1000 let. Jsou krásní jako polobozi a po způsobu polobohů také plodí své děti. Dokonalým vykonáváním védských obřadů a uctíváním nejvyššího pána v zastoupení Boha Slunce dosahují Slunce, jež je nebeskou planetou. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. According to general understanding, there are originally 3 deities, Lord Brahma, Lord Vishnu, and Lord Shiva. And people with a poor fund of knowledge consider Lord Vishnu no better than Lord Brahma or Lord Shiva. Všeobecně přijímané pojetí je, že původně existují 3 božstva. Pán Brahma, pán Višnu a pán Shiva. A podle názoru lidí, kteří mají nedostatečné poznání, není pán Višnu o nic lepší než pán Brahma či pán Shiva. This conclusion, however, is invalid. As stated in the Vedas, Ishtapurtan Bahuda Jayamanam Vishvam Bibarati Bhuvanasya Nabhi Tad Evagnis Tad Vayus Tad Suryas Tad Uchandrama Agni Sarvadaivataha. This means that the Supreme Lord who accepts and enjoys the results of Vedic ritualistic ceremonies, technically called Ishtapurta, who maintains the entire creation, who supplies the necessities of all living entities, Eko Bahunam Yovadadati Kaman, and who is the central point of all creation, is Lord Vishnu. Ve Védách stojí ten citát. To znamená, že nejvyšším pánem, který je příjemcem a poživatelem výsledků védských obřadů, odborně zvaných Ishtapurta, udržovatelem celého stvoření, tím, kdo zaopatřuje všem živým bytostem vše potřebné, Eko Bahunam Yovadadati Kaman, a středem celého stvoření je pán Višnu. Lord Vishnu expands as the demigods, known as Agni, Vayu, Surya, and Chandra, who are simply parts and parcels of his body. Lord Krishna says in Bhagavad Gita 9:23, Ye pyanya devata bhakta yajante shadayanvitaha te pimam eva kaunteya yajantya vidipurvakam. Devotees who worship the demigods with firm faith worship me also, but not according to regulative principles. Expanduje se jako polobozy Agni, Váju, Surya a Chandra, kteří jsou bohými částmi jeho těla. Pán Krishna říká v Bhagavad Gita 9.23. Odaní, kteří s pevnou vírou uctívají polobohy, uctívají také mě, ale v rozporu s usměrňujícími zásadami. In other words, if one worships the demigods but does not understand the relationship between the demigods and the Supreme Personality of Godhead, his worship is irregular. Pokud člověk uctívá polobohy, ale nechápe vztah mezi nimi a nejvyšší osobností božství, uctívá nesprávným způsobem. Krishna also says in Bhagavad Gita 9:24, Aham hi sarva yajnanam bhokta cha prabhur evacha. I am the only enjoyer of ritualistic ceremonies. Krishna v Bhagavad Gita 9.24 také říká, jsem jediným poživatelem obřadu. It may be argued that the demigods are as important as Lord Vishnu because the names of the demigods are different names of Vishnu. This, however, is not a sound conclusion, for it is contradicted in the Vedic literatures. Někdo může namítat, že polobozy jsou stejně důležití jako pán Višnu, protože jejich jména jsou různými jmény Višnua. To však není platný závěr, neboť védská literatura jej vyvrací. The Vedas declare, Chandrama manaso jatas chaksho suryo ajayata shrota dayascha pranascha mukad agnir ajayata Narayanat Brahma, Narayanat Rudro Jayate, Narayanat Prajapati Jayate, Narayanat Indro Jayate, Narayanat Ashto Vavaso Jayante, Narayanat Ekadasha Rudra Jayante. The demigod of the moon Chandra came from the mind of Narayan,
and the sun god came from his eyes. The controlling deities of hearing and the life air came from Narayan, and the controlling deity of fire was generated from his mouth. Prajapati, Lord Brahma, came from Narayan. Indra came from Narayan, and the 8 Vasus, the 11 expansions of Lord Shiva, and the 12 Adityas also came from Narayan. Védy prohlašují. Polobuch měsíce Chandra vzešel z mysli Narayana a Bůh slunce z jeho očí. Z Narayana pocházejí vládnoucí božstva sluchu a životního vzduchu. Vládnoucí božstvo ohně pochází z jeho úst. Prajapati, pán Brahma, vzešel z Narayana. Indra vzešel z Narayana a 8 Vasů, 11 expanzí pána Šivy a 12 Adityů vzešlo také z Narayana. In the Smriti Vedic literature it is also said, Brahma Shambhus Tatavaikarkas Chandramascha Shatakratu Evam Adyas Tataivanye Yukta Vaishnava Tejasa Jagat Karyavasanitu Viyujante cha Tejasa Vitejas cha te sarve Panchatvam upayantite. Brahma, Shambhu, Surya, and Indra are all merely products of the power of the Supreme Personality of Godhead. This is also true of the many other demigods whose names are not mentioned here. When the cosmic manifestation is annihilated, these different expansions of Narayan's potencies will merge into Narayan. In other words, all these demigods will die. Their living force will be withdrawn and they will merge into Narayan. Ve védské literatuře Smriti je také uvedeno. Brahma, Shambhu, Surya a Indra jsou pouhými výtvory energie nejvyšší osobnosti božství. To platí i o mnoha dalších polobozích, jejichž jména zde nejsou uvedena. Když je vesmírný projev zničen, tyto různé expanze Narayanových energií splynou s Narayanem. Všichni tyto polobozi zemřou. Jejich životní síla jim bude odňata a splynou s Narayanem. Therefore it should be concluded that Lord Vishnu, not Lord Brahma or Lord Shiva, is the Supreme Personality of Godhead. As a government officer is sometimes accepted as the entire government, although he is actually but a departmental manager, so the demigods, having achieved power of attorney from Vishnu, act on his behalf, although they are not as powerful as he. Proto je třeba učinit závěr, že nejvyšší osobnost božství je pán Vishnu a nikoliv pán Brahma či pán Shiva. Tak jako je vládní úředník někdy považován za celou vládu, ačkoliv řídí pouze její oddělení, i polobozy zmocnění Vishnuem jednají jeho jménem, třeba že nejsou tak mocní jako on. All the demigods must work under the orders of Vishnu. Therefore it is said, Ekale Ishvara Krishna Arasabha Britya. The only master is Lord Krishna or Lord Vishnu, and all others are his obedient servants who act accordingly exactly to his orders. Všichni polobozy musí jednat podle jeho příkazů. Proto je řečeno Ekale Ishvara Krishna Arasabha Britya. Jediným vládcem je pán Krishna, neboli Vishnu, a všichni ostatní jsou jeho poslušnými služebníky, kteří jednají přesně podle jeho nařízení. The distinction between Lord Vishnu and the demigods is also expressed in Bhagavad Gita 9:25. Yanti deva britan devan, yanti madhyajinopi mam. Those who worship the demigods go to the planets of the demigods, whereas the worshippers of Lord Krishna and Lord Vishnu go to the planets in Vaikuntha. Rozdíl mezi pánem Vishnuem a polobohy je také uveden v Bhagavad Gita 9.25. Yanti deva vrata devan, yanti madhyajinopi mam. Ti, kdo uctívají polobohy, odcházejí na planety polobohů, zatímco ti, kdo uctívají pána Krishnu a pána Vishnua, odcházejí na vajkunské planety. These are the statements of the Smriti. Therefore the idea that Lord Vishnu is on the same level as the demigods is in contradiction to the Shastras. The demigods are not supreme. The supremacy of the demigods is dependent on the mercy of Lord Narayan, Vishnu or Krishna. To jsou výroky Smriti. Představa, že pán Vishnu je na stejné úrovni s polobohy, je tedy v protikladu se šástrami. Polobozy nejsou nejvyšší. Jejich svrchovanost závisí na milosti pána Narayana, Vishnua neboli Krishny. Om Jnanatimidandasya Gyananjana Shalakaya Chaksharam Mritanjana Tasmai Shri Gurave Namaha. So on all these different planets in the universe, there are controlling deities. Na všech těchto planetách ve vesmíru jsou vládnoucí božstva. And some of them, the inhabitants, as described here on this planet Plakshadvip,
they worship the sun god. A někteří z nich, jako třeba ti, kteří jsou zde popsáni jako obyvatelé Plakšadvípu, uctívají boha slunce. And because they worship the sun god, when they give up their bodies, they go and join the sun god in the sun planet. A protože uctívají boha slunce, tak potom, co se opustí tělo, tak jdou na planetu slunce. That's not a bad thing. To není špatná věc. Because the sun planet is a higher planet. Protože planeta slunce je vyšší planeta. And the sun god is very exalted personality. A Bůh slunce je velice vznešená osobnost. Or even if they worship Lord Brahma or Lord Shiva, nebo i kdyby uctívali pána Brahmu nebo pána Shivu, that is beneficial. To je prospěšné. Because then they can go and live with Lord Brahma or live with Lord Shiva. Protože pak můžou jít a žít s pánem Brahmou nebo s pánem Shivou. And by associating with such great Vaishnavas, then they can make further advancement. A sdružováním se s takovými velkými Vaishnavy můžou udělat další pokrok. All of the chief demigods are Vaishnavas. Všichni hlavní polobozy jsou Vaishnavové. Lord Brahma is a Vaishnava, Lord Shiva, Vaishnavanam Yata Shambhu, he's the greatest Vaishnava. Pan Brahma je Vaishnava, pan Shiva je největší z Vaishnavů. So someone may say, what's wrong with worshipping the demigods then? Tak někdo pak může namítnout, tak co je špatného na tom uctívat polobohy? Krishna says in Bhagavad Gita, Kamaisthaistaya hrityajnana prapadyante nidevataha. Those who worship the demigods are impelled by materialistic desires. Krishna vysvětluje v Bhagavad Gitě, ti, kteří uctívají polobohy, oni jsou vedeni materialistickými touhami. And their worship is called avidipurvakam, or irregular. A jejich druh uctívání se nazývá avidipurvakam, neboli nesprávný. It's true that they are representatives of Vishnu or Krishna. So in one sense, they are the arms of the Lord, and so worshipping them is the same as worshipping Vishnu. Oni jsou části nebo zástupci pána, proto někdy říkáme, že jsou třeba jako paže pána, proto uctívat je v jednom smyslu je stejné jako uctívat pána Višnua. But it's irregular to worship them separately. Ale je nesprávné uctívat je odděleně. Just like if one wants to get food to the body, then it's irregular to put food in the eyes or the ears or the nose. Když chceme dostat jídlo do těla, tak není správné dávat ho do nosu nebo do očí. It's not the best way. It doesn't work very good. Není to nejlepší způsob a dobře to nefunguje. On the other hand, if one worships Vishnu, then automatically all the demigods are worshipped. Ale na druhou stranu, když člověk uctívá Vishnua, tak automaticky všichni polobozy jsou také uctíváni. Just as if one gives food to the mouth and then it goes to the stomach, then all the parts of the body are nourished simultaneously. Stejně jako když dáme potravu do úst a přijde do žaludku, tak všechny části těla jsou automaticky vyživeny. There's no need to worship any demigods. Není potřeba uctívat žádné polobohy. They are perfectly satisfied when Vishnu is worshipped. Oni sami jsou dokonale spokojení, když pán Višnu je uctíván. In fact, if one thinks that the demigods are on an equal level with Krishna or Vishnu, that is an offense to the chanting of the holy name. Ve skutečnosti, když někdo si myslí, že polobozy jsou na stejné úrovni s pánem Višnuem, tak je to přestupek proti zpívání svatého jména. Just as in government. So say you have a local mayor. He's the mayor of a town. Jako třeba ve vládě. Řekněme, že máte starostu města. So he's accepted as a representative of the government. On je přijímán jako představitel vlády. Or even a policeman. If a policeman stops you on the street and says, come here, I want to speak with you for a minute. Jako když vás policista zastaví na silnici a řekne, počkejte, teď s vámi musím si promluvit. I want to ask you some questions. Musím se vás zeptat pár otázek. So everyone complies. Tak každý souhlasí. If you don't comply, then you're in trouble.
Pokud nesouhlasíte, tak budete mít potíže, because he's representing the government. protože on představuje vládu. He's got the whole government behind him. On má celou vládu za sebou. If you say, well, who are you? Když řeknete, kdo jste vy? You're 22 years old. Just because you have a uniform, you think you're so important? I have to stop and speak with you? Teď vám je jenom 22 let, jenom protože máte uniformu, tak si myslíte, že jste tak důležitý a že já musím zastavit a mluvit s váma. You can't do that. To nemůžete udělat, Because you get in trouble. protože pak se dostanete do problému. He is representing the whole government. On představuje celou vládu. So in that sense, the demigods are also representatives of the Supreme Lord. Tímto způsobem jsou polobozy také představitelé nejvyššího pána. And they can't be disrespected. A nemohou být zneuctěni. But we shouldn't think that they are as good as or they are equal with the Supreme Lord Vishnu. Ale nemůžeme si myslet, že jsou rovni s pánem Višnuem. Similarly, the policeman, the local policeman, he should be respected, but he's not on the same level as the, what do you have, a president of your country? The president of the country. Jako policista ve vesnici někde, on by měl být respektován, ale nemůžeme si myslet, že je na stejné úrovni jako prezident. For example, if somehow or other you came before the president and he told you that you shouldn't do something. Jako kdybyste se dostali před prezidenta a on vám řekl, že něco byste neměli dělat. And you said, well, it's okay because in my town, one of the policemen or one of the local commissioners, he said it was all right. A vy byste řekli, ne, to je v pořádku, protože v mém městě jeden z policistů mě to povolil. President will say, I don't care what they said. I'm above them. And I say it's not okay. A prezident by řekl, mě nezajímá, co oni řekli, já jsem nad nimi a já říkám, že to není v pořádku. You can't hide behind the smaller person. Nemůžete se schovat za menšího člověka a za méně významnou osobu. So Krishna is saying in Bhagavad Gita, Manmana bhavamad bhakto madjajimam namaskaru mami vaishasi satyam te pratijane priyosime. He's saying, always think of me, become my devotee, worship me, and offer your homage unto me. And thus you will come to me because you're my very dear friend. Krishna říká v Bhagavad Gita, vždy na mě mysli, staň se mým odaným, uctívej mě a klaň se mi, tak určitě přijdeš ke mně, neboť si mým odaným. Is it clear? Is it clear what Krishna is saying? Je to jasné, co Krishna říkal? He's saying worship him. He's not saying worship any demigods. On jasně říká, uctívej mě a ne uctívej nějaký polobohy. The pastime of Krishna lifting Govardhan Hill demonstrated that it's not necessary to worship any demigods. Zábava, kdy Krishna zvedl kopec Govardhana, jasně ukazuje, že není potřeba uctívat žádné polobohy. Nanda Maharaj and the other cowherd men of Vrindavan, they were worshipping Indra by the Indra Yagya so that they could get water for their crops. Takže Nanda Maharaja a ostatní uctívali Indru, aby mohli získat dostatek deště pro úrodu. Krishna said, you don't need to worship Indra. He's not in charge. He's not independently supplying the water. A Krishna říká, to není potřeba uctívat Indru. On není ten, kdo by nezávisle dodával vodu. How could Krishna say that? Jak to Krishna mohl říct? How did he know that Indra wasn't independent in supplying water? Jak věděl, že že Indra nebyl nezávislý dodavatel vody? No, because he's above Indra. He knows that he's supplying the water. Yeah. Protože on je nad Indrou, on je ten, kdo dodává vodu. But he was just appearing as a little boy, 7 years old, so he didn't say that. Ale on se tehdy jevil jako jenom malý 7letý chlapec, tak to neřekl takto. And Indra became bewildered. A Indra byl zmaten. What? He's telling him not to worship me? Cože, on jim říká, aby mě This neuctívali? little boy? Ten malý chlapec. So he sent all of his clouds, Samvartaka clouds, and they inundated the whole place. He was trying to kill all of them. Takže on poslal svoje obrovské mraky Samvartaka a z nich pršelo hrozně moc vody, snažil se je všechny zabít. Flooding the whole place. He wanted to kill everyone. Zaplavil celý místo, chtěl každýho zabít. But Krishna curbed down his pride
and with his left baby finger he picked up Govardhan Hill as an umbrella. A Krishna zvedl, je všechny zachránil a tak, že zvedl na svém malíčku levé ruky velký kopec Govardhan jako deštník. And all the inhabitants of Vrindavan, they stood under that umbrella mountain. A všichni obyvatele Vrindavanu stáli pod tímto deštníkem z kopce Govardhana. For 7 days and 7 nights. 7 dnů a nocí. And no one felt any hunger or thirst or inconvenience. A nikdo z nich ani necítil žádný hlad, žízeň, nějaké nepohodlí. Finally, Indra realized that who he was dealing with. Nakonec Indra zrealizoval, s kým si to zahrával. And he came on his elephant carrier Airavata, and he came and paid his obeisances to Lord Krishna. A on přišel na svém Airavatovi, slonovi Airavatovi, který je jeho nosič, a dal mu poklony Krishnovi. Please forgive me. I became carried away with my own position. A říkal, prosím tě, odpust mi, já jsem se nafoukl na svoji pozici. So we become blind by our wealth and our strength, and we think that we're greater than God. A my jsme zaslepeni z vlastní síly a pozice a myslíme si, že jsme bozi. So this proves that it's not necessary to worship even Indra, what to speak of the other demigods or the other devas or subdevas. Takže to ukazuje, že není potřeba uctívat dokonce ani Indru, což teprve říct o dalších polobozích a nižších polobozích. If you're growing something on the farm, do you think you need to worship the devas and subdevas and demidevas? Když uctíváte, když pěstujete něco na svých polích, myslíte, že je nutné uctívat Indru a další polobohy a menší polobohy? To make something grow, do you think you need to do that? Aby vám tam něco vyrostlo, myslíte, že to musíte dělat? No. Ne. Completely not necessary. Není to nutné. In fact, it's not recommended. It's avidhi purvakam. Ani to není doporučené, je to avidhi purvakam. And by doing that, we actually disrespect Krishna. A tím, že bychom to dělali, tím ve skutečnosti zneuctíme Krishnu. Because Krishna is saying, if you just surrender unto me, then I'll take care of everything for you. Krishna, protože Krishna říká, když se jenom odevzdáš mě, já se o tebe zcela postarám. Some might say, yes, but it's yagya. Takže vy můžete říct, ano, ale toto je yagya. But this age, those yagyas are not recommended. Ale v tomto věku tyto yagyi nejsou doporučeny. Krishna varnam tvisha krishnam sangopangascha parshadam yagyai sankirtana praya yajantihi sumerasa. In this age, the yagya that is recommended is the sankirtan yagya. V tomto věku oběť, která je doporučena, je sankirtana yagya. Sankirtan means the congregational glorification of the Lord. Sankirtan znamená zborové opěvování Pána. So chanting the holy names of the Lord, preaching the glories of the Lord, this is the yagya for this age. Opěvování sláv Pána a kázání svatého jména Pána, to je yagya, oběť pro tento věk. Anad bhavati parjanyat Anad bhavati bhutani parjanyat anasambhavaha yagya bhavati parjanyat yagya karma samudbhavaha. That food grains come from, every living entity is dependent on food grains, and food grains come from clouds, and clouds come from sacrifice, and sacrifice comes from performing one's prescribed duties. Každá živá bytost je pro svůj život závislá na obilovinách, které se rostou díky dešti. Dešť přichází z vykonávání oběti a oběť se rodí, je založena na předepsaných povinnostech. Yes, and that sacrifice, the prescribed duty, prescribed sacrifice for everyone is to glorify Krishna. A tato předepsaná povinnost pro každého je oslavovat Krishnu. The demigods they will shower their blessings. Polobozi požehnají. They are very good servants of the Lord. Oni jsou velice dobří služebníci Pána. Only once in a while they forget, like Indra, but that's very rare. Jenom čas od času zapomenou, jako třeba Indra, ale to je velice vzácné. So we don't need to worry that
oh, if I don't worship all these devas and upadevas, and then we won't be able to get nice crops. Takže se nemusíme bát, že když nebudeme uctívat tyto dévy a upadévy, že nebudeme mít úrodu. Just chant Hare Krishna and grow your foods and plow the fields and you'll get everything. Jenom zpívejte Hare Krishna, zorejte si svoje políčko a vyroste vám tam všechno. So these rivers that are described here as being very auspicious, they take away all the contamination for those who touch the water or bathe in it. Ty řeky, které jsou tady popsané jako velice příznivé, oni odnímají veškerou kontaminaci těch, kdo se jich dotknou. It's like we have also some very sacred rivers on this planet, such as the Ganga, the Yamuna, the Godavari. These are very sacred rivers. My taky na této planetě máme velice posvátné řeky, jako třeba Ganga, Yamuna, Godavari. By taking bath, then all the material contamination goes away. Tím, když se tam vykoupeme, tak veškerá materiální kontaminace odchází. So, another thing here, the scientists would be shocked to hear what is stated here. Další věc je, že vědci by byli šokováni, kdyby slyšeli, co je tady řečeno. Because it's describing that there's living beings on other planets. Protože je zde popsáno, že existují živé bytosti na jiných planetách. And not only that, but they're quite civilized. A nejenom to, ale jsou dost civilizovaní. In fact, they're even more civilized than we are. Ve skutečnosti jsou víc civilizovaní než my. They're more advanced. They live 1,000 years. We only live 100 years. Jsou pokročilejší, žijí 1000 let, my jenom žijeme 100 let. And they enjoy themselves in heavenly pleasures. A užívají si nebeských požitků. So the scientists will say, well, we don't know about any living beings on other planets. Takže vědci by řekli, my o žádných nevíme živých bytostech na jiných planetách. That's because our intelligence is very limited. To je z toho důvodu, že naše inteligence je velice omezená. Our experience is very limited. Naše zkušenost je velice omezená. Just like some little insect, say a little bug, he cannot understand that he's residing in Prague, and in Prague, there's 1.5 million human beings. He can't understand that. Jako třeba malá blecha, která tady může někde být, tak ta nemůže pochopit, že je v Praze, kde existuje 1,5 milionu lidí a spoustu věcí. There was a story about a frog who lived in a well. Je příběh o žabákovi, který žil ve své studni. And he was quite respected. In fact, his name was Dr. Frog. A on byl velmi respektován, uctíván. Jeho jméno bylo doktor Žabák. Dr. Jabba. And one day, one of his associates went away from the well and came back. A jeden den jeden z jeho společníků odešel z té studny a vrátil se za čas zpět. And he said, Dr. Frog, I've just come from the Atlantic Ocean, and it's such a big body of water, you can't believe it. A říkal, milý doktore Žabáku, já jsem se nyní právě vrátil od Atlantského oceánu a to je tak obrovská nádoba vody, to si nedovedete představit. Dr. Frog, oh, another body of water? A ten doktor Žabák říkal, další nádrž s vodou? Oh, is it as big as my well? Je to tak velký jako moje studna? And the other man said, Dr. Frog, your well is only 3 feet. 3 feet. The Atlantic Ocean is, indescribable. A on říkal, ale pane doktore, vaše studna je jenom 3 stopy velká, ale Atlantský oceán, to se nedá popsat. So Dr. Frog said, well, so you're saying it's bigger than my well? Okay, is it twice as big as my well? A on říkal, tak říkáte, že to je větší než moje studna, tak dobře, tak je to 2krát tak větší? He said, don't be silly. A on říkal, nebuď směšný. You mean it's 3 times as big as my well? A on říkal, tak znamená to, že je to 3krát větší než moje studna? Come on, 4 times? No tak dobře, jak 4krát? And he was puffing up his air sac as he was speaking. A on se nafukoval, jak mluvil. And the man said, don't be ridiculous. The Atlantic Ocean,
inconceivably big compared to your well. A on říkal, nebuď směšnej, teď to je Atlantský oceán, se nedá srovnat, to je neporovnatelný. So the poor Dr. Frog was getting all disturbed and he kept puffing up and finally he burst. A ten doktor Žabák už byl tak z toho rozčílený, že se furt nafukoval víc a víc, až nakonec bouchnul. So this is what happens to the material scientists. Tak to je to, co se stane materiálním vědcům. They try to measure everything by their little experience, their little well. Oni se snaží všechno měřit svojí vlastní omezenou zkušeností, svojí malou studničkou. Really? We haven't seen any people on the other planets. My jsme neviděli žádný lidi na jiných planetách. But they haven't been to any other planets. Ale oni tam nebyli. And even if they go, they're so blind they can't see anything. A i kdyby tam šli, oni jsou tak slepí, že nemůžou nic vidět. And then they say, so there's no life on any of the planets. A pak řeknou, neexistuje žádný život na žádné z těch planet. Only on planet Earth is life. Pouze na této planetě Země je život. We're the most advanced creatures in the universe. My jsme nejpokročilejší stvoření ve vesmíru. They say, we sent out messages, we sent out radio waves into the universe and nobody responded. A řeknou, my jsme poslali poselství a rádiové vlny do vesmíru a nikdo neodpověděl. That proves there's no one there. To dokazuje, že tam nikdo není. So this is their foolishness. Tak to je jejich hloupost. Frog-like philosophers. Jsou to filozofové stejný, jako byl ten doktor Žabák. So we don't care for them. We don't, whatever they say is simply frogs croaking. Nás nezajímá, co říkají, protože cokoliv říkají, to je stejný, jako když žába kváká. Don't be bewildered by their big words. They speak big words. Nebuďte zmateni jejich velkými slovy, které říkají. Quarks, gluons, galactic. Jak se jmenuje, kvarky, jo. A galaxie. Gluons and atoms and molecules. They use big words, but ultimately they're simply bluffing. Používají velká slova, ale v konečném smyslu pouze podvádějí. After all their talk and they spend billions of dollars, what do we get? What is the result? Potom, co oni mluví ty velký slova a na ty výzkumy utratili biliony dolarů, co je výsledek, co opravdu dostaneme od nich? The result is that if you go to Washington, D.C., and you go inside the museum, there's a big museum there, Smithsonian, you can go and you can see they have a little stone, a little rock from the moon. Tak výsledek je, že když jdete do Washingtonu, tak tam je nějaké slavné muzeum a tam je vystaven malý kamen z měsíce. Billions of dollars. Biliony, a little rock. Biliony dolarů a malý kámen. It's in a glass case. A je to ve skleněný přihrádce, vitríně. You can look at it. Můžete se na to dívat. And even they admit, they said that this rock looks, they said, isn't it amazing? It looks just like the rocks from Arizona and Nevada. A oni to sami přiznali a řekli, není to úžasné, ten kámen vypadá úplně stejně jako z Arizony nebo z Nevady. You know why it looks like the stones? Víte, proč to tak vypadá? You know why? Víte proč? What a coincidence. Huh? Jo. What a coincidence. Jaká náhoda. It's like if a man's sleeping in his home at night and he hears some sound and he says, "Who's there?" Jako když člověk spí doma v noci a slyší nějaký zvuk a ptá se, kdo je tam? And he hears someone saying, "I'm not stealing." A slyší odpověď, já nekradu. So we know what they're doing. Takže my víme, co oni dělají. So are there any questions? Tak máte nějaké otázky? You have a question? Yeah, I was going to ask, one of the things you read about the merging of the demigod into the body of Vishnu. Takže já bych se chtěl zeptat na tu věc, kde je popsáno, že polobozy splynou s tělem Višnua. In other words, the demigods themselves are not liberated. Jinými slovy, polobozy sami o sobě, oni nejsou osvobození. They also have material bodies. Mají také materiální těla. So when they die, then they don't
automatically get liberation. Když oni zemřou, oni nedostávají automaticky osvobození. Their body merges into the Mahatattva and the Mahatattva goes back into the body of Vishnu. Jejich tělo splyne s Mahatatvou a Mahatattva se vrací do těla Višnua. And the souls also, they have to go back in there during the dissolution. A duše tam také musí jít v době zničení vesmíru. So if you take shelter of the demigods, then you'll also have to go back into the body of Mahavishnu in an unmanifest state. Takže když budete uctívat polobohy, tak také budete muset se nacházet v tom těle Mahavišnu a v tom nemanifestovaném stavu. It's like if you want to cross the ocean and you grab hold of the tail of a dog and you think he'll carry you across the sea. Jako když jste v moři a chytnete se za ocas psa a myslíte si, že on vás přeplaví přes tu moře. So dogs can swim, that's all right. Tak pes může plavat, to je v pořádku. And maybe you get a big dog so he can swim a little better. A můžete možná získat velkýho psa, který plave trošku líp. And so you think, I'm going to hold on to his tail and he'll pull me across the sea. A můžete si myslet, já se budu držet jeho ocasu a on mě převeze přes tu vodu. Has anyone ever tried that? Už se o to někdo snažil? Holding the tail of a dog? Držet se ocasu psa, když on plave? They're not that good as swimmers. Oni nejsou zas tak dobrý plavci. They just have little, hands. Mají malý tlapky. They barely keep their nose above the water. Oni sotva udržejí čumák nad vodou. So if you think, I'll hold on to the tail, and so yes, we'll all hold on to the tail. Takže pokud si myslíte, můžu se udržet za ocas, you're just going to drown. Tak jenom se utopíte. So don't bother taking shelter of anyone other than Krishna. Krishna is Mukunda. He's the only one who can give liberation. Takže neobtěžujte se s tím snažit se získat útočiště u kohokoliv jiného než u Krishny. Krishna je Mukunda, jenom on může dát útočiště, osvobození. Even Lord Brahma cannot give liberation. Ani pan Brahma nemůže dát osvobození. Lord Shiva cannot give liberation. Ani pan Shiva nemůže dát osvobození. Only Vishnu. Pouze Vishnu. So if you want liberation, then you have to go to Krishna. Jestliže chcete osvobození, musíte jít za Krishnou. If you like staying in the material world, then you can worship demigods or whoever you like. A jestli chcete zůstat v materiálním světě, můžete uctívat polobohy nebo koho chcete. Abrahma bhuvana loka puna arvitanarjuna mamu pechita konteya punar janmana vidite. Krishna says, from the highest planet in the material world down to the lowest, all are places of misery wherein repeated birth and death take place. Krishna říká, v tomto materiálním světě od nejvyšší planety po nejnižší všechno jsou to místa utrpení, kde se opakuje zrození a smrt. So if you like this miserable material world, then you can stay and worship different demigods or whoever you like. Takže jestli máte rádi toto utrpení, tak můžete tady zůstat, uctívat polobohy, jako chcete. Any other questions? Nějaká další otázka? Vlastně polobozy na těch vyšších planetách, než jsme my, tak oni mají přehled o tom, co se tady děje, jako vidějí prostě, mají o tom přehled, co se děje na této planetě. A jestli my vlastně, když jsou nižší planety ještě pod náma, tak jestli existují ještě nižší planety pod náma, které by byly na takové úrovni, že prakticky my bychom mohli mít, jako vědět, co se děje tam. So, demigods on higher planets, they see what is happening here on this planet and they know that and they have that under control, we can say. So is it that also under our level there are planets which we can lower planets which we can see what is there and we can control it and No. Ne. We don't have such powers. Nemáme takové schopnosti. No, for that you have to get on the level of the demigods. Na toto se musíš dostat na úroveň polobohu. Some of the demons, the daityas, they have special the daityas are actually more powerful than we are humans. Daityas, démoni, někteří z nich mají takové síly, protože jsou mocnější než my lidé. They're very developed. They can go from planet to planet. Sometimes they even conquer the whole universe. Sometimes they defeat the demigods. Jsou velice mocní, mají různé síly, můžou cestovat z planety na planetu, někdy dokonce porazí polobohy a ovládnou celý vesmír. Sometimes they're great. Sometimes they practice great austerities to get their powers.
někdy vykonávají velké odříkání, aby získali velké schopnosti. We're not meant for going to different planets from Earth. We just don't have the means to do it. My nejsme učeni k tomu, aby jsme cestovali z planety na planetu. My tady na Zemi k tomu nemáme prostředky. We're so stupid we don't realize that. A jsme tak hloupí, že to nechápeme. We keep trying, blowing up rocket ships and jenom se snažíme furt vystřelovat různé rakety. we spend so much money and still we don't get anywhere. A tolik peněz utratíme a stejně se nikam nedostaneme. We should realize that we're not meant for going from Earth. We don't have the capability. Měli bychom pochopit, že nejsme učeni k tomu nikam chodit, nemáme tady na Zemi ty schopnosti. If you want to go to the moon, then you just worship the moon god. Yanti deva pratadema. Když chcete jít na měsíc, tak uctívejte Boha slunce, Boha měsíce.